Já to nepotřebuju, vy si dejte. Však se koukněte, jak vypadá, ty. Ty vám zrichtovali, jak svíně pítel šrotku, ty vogo. Dož, na fair play, jo? Na fair play. A, až se neopépete, kurdě. No, to máte silný. Tož, poslouchej, černá svíňo. Černá svíňo samé. Příští týden pískaj zápas u nás v Čičmunicách, je tak? No, je, asi jo, já. Je to tam nějaký místní přebor. A, tož, je to tak. A v čil teda o co mě jde? Mně jde o to, aby jsme vyhrali. No, to s vámi do toho nejdu, jako. Jsme na to připraveni, poslouchej. Takže zařežeme svíňu. Budou jitrnice, jelita, můžeš si aj polku svině odvez dom. No tak na výsaj dojdou aj babi, také, dobré, hezké. No tak to jste jako hodný. No tak jako, ne tak pěkné, jako jsou tady, tak jsou to takové vyzobané slunečnice staré, no ale budou také dobré. A v čem teda, jak se dohodneme, jak to uděláme, aby jsme vyhrali? Protože my musíme vyhrát, jinak já nedostanu desátky z družstva, víš? A ono to není málo, ono to je valník brambor, 3 pytle obilí, asi 6 pytlů ječmeňa, takže my musíme vyhrát. Jak to uděláme tedy? No já vám to jako normálně klidně odpískám, ale když budete lepší, tak jako vyhrajete. Počkej, ty se mě neslyšel asi. My musíme vyhrát. No tak jako... Tož to je tvoja práca, jako tož ty tam budeš černá svině, ty to musíš vyhrát, co my, co? Jako... Je mi líto, jako že to berete tak vážně. No. Teď jsme si jako připili na fair play. No. A jako co jako? Teď, a už mi přestane jako říkat černá svině. Ale nebuď simprlik, prosím tě. Prosím tě, neříkej, že je to něco těžkého. Tady máš píšťelku, tak uděláš třikrát, tak? To jsou tři penalty a my vyhrajeme 3-0, jo? Podvezeš si svinu, aj toto, aj tamto, prosím tě. Co? Máš tomu něco? Poslouchej, já se tě tak zeptám. S kama ty jsi? Kde býváš? V Sudíně. Jo, v Sudíně? Tak poslouchej. Děcka máš? No, mám děcka. A? Kam chodil do školy? Do Sudína? Samozřejmě. Teď si představ tu náhodu, jo? Tak ředitel školy v Sudíně je náš obránca. Takže on ty děcka vykope ze školy na ulicu a už ti nevemo ani k lopatě. Máš manželku? Jo, mám dvě. Dvě? Pracuji ve fabrice. Ve fabrice? To je dobré, protože náš záložník je ředitel fabriky. A to bys si chtěl, ten děcka vykope jednu, pak druhá a už ti nevemo ani k lopatě. Stařečka máš? No, mám. Ten je v domově důchodců v Mydlešici. Domový ruchu, co tam je ředitelka? No naštěstí jo. No to ti není nic platné, protože manžel té ředitelky je náš golman. A to by si chtěla, aby ti chudáčka stařečka vykopali na ulicu na zimu? A už ti ho nevemo ani k lopatě, kamaráde. Stařenku máš? No, ale ta je naštěstí už podpena někde Čič, jak se to jmenuje? Čič. U nás v Čičmunicách? No přesně to. A to by si chtěl, aby ti ho vykopali? A už ti nevemu ani klopatě, kamaráde. Dobře si to rozmyslí. No tak jako, já jako do toho s vámi nejdu, já vám to odpískám. Dáš si ještě? Ne. Já vám to odpískám, ale s vámi do toho jako nejdu. Já budu jenom jako fair play jako. Takže ty se nedáš uplatit? Ne, vůbec. Ničím ani svinou, ani babama, ani tak to je, ne? Dobře, tak já jdu zpravdu ven. Já nejsem žádný Moravák z Čičmunic. Já jsem zástupce ČMFS, což je Českomoravský fotbalový svaz. A my po těch aférách, když ty naši rozhodčí žerou plnýma držkama, ještě mlaskaj, děláme takovou aféru, kdo z nich bere a kdo nebere. A musím říct, že jste jediný v naší republice, který si nějaký tak ten úplateček nevzal. Takže tady vám uděluju titul ČMFS, jste černá svině roku. Já vám gratuluju, tady máte opravdu, dojal jste mě vaší čistotou a tou pracovitostí a svědomitostí a co? Jako. To je jako diplom, jo? To je diplom, no. A budou za to nějaký prachy? Ne, k tomu žádný nejsou. No tak já se na to vykašlu.